docela úplně první přednášce tady v Bratislavě. Skutečné jméno je Jiří Gagarin, jak v komunitě jsem známý pod přezdívkou Zeniči. Kde je to? Jo, pořád to funguje. A připravil jsem si pro vás dneska přednášku s názvem Tsundere. Schválně, přiznejte se, kdo všichni tady už na tom byli? Ruce nahoru, já vás vidím. No, dobře, tak moc jich není, tak to je dobře. Ne, my většinou vždycky tak 100 až 200 kamarádů říká, jo, já přijdu na svou přednášku, ale já už jsem asi měl, to nebojí, já přijdu zase. No. Tak jo, tak doufám, že dneska řeknu pár zcela užitečných informací, takže se do toho vrhne. Tsundere. Slovo tsundere je v podstatě složeno ze dvou slov. To je v podstatě tsun a dere. Avšak známější je to jakožto pojem tsun tsun a dere dere. Proč? Je to v podstatě o to, že ta první polovina tsun tsun má označovat jistý charakteristický rys postavy a to je většinou velice uzavřený typ člověka, ale ne taky ten uzavřený typ člověka, který s váma nepromluví a je takový ten ostydlivý a tak dále, ale právě on je takový násilný, takový dost podrážděný a upřímně, někomu rozbít ciferníků nedělá problém. Je to prostě drsný typ charakteru. Někdo by mohl říct nějaký jakože badass, jak se to obecně říká, nebo takhle, ale to není úplně pravda. Je to většinou takový dost chladný, rezervovaný člověk, osoba a druhá část je dere-dere, kdy právě to ten protipol, opak, kdy se jedná o člověka velmi jemného, chápavého, relativně sympatického a nákloného. Jenomže to je právě, jak se říká, že člověk může mít tvrdé srdce, ale pod tvrdou slupkou se může ukrývat jemné jádro. A to je právě tady to krásné na tom tsundere. Ona je strašně drsná, tsun tsun. Ale já do svého srdce je strašně jemná, dere. A samozřejmě, jak už to v Japonsku bývá, tsundere jsou nejčastěji kdo? Ženský, jak jinak. To určitě vymyslel chlap. A jsem se to ještě nezjistil, kdo to vymyslel, ale určitě to vymyslel chlap. No i když, no, uvidíme. Tak, tady mám. Ano, co je na těchto tsundere postavách takové celkem lákající, že oni se tak trochu jako schizofrenici. To je prostě osoba, kterou třeba potkáte ve škole, tak jdete, ona se prostě kráčí po té chodbě, jako ten největší tým ze všech. Všichni ustupují, protože ví, pane bože, to je ona, nepřibližuje se k ní. Je to třeba nějaký idol školy nejčastěji, ta nejlepší ze všech, ale ona na každý se kouká jako, že cože, ty jsi dostala dvojku z minulého testu? Jsi takový loser, já mám jedničky. To je ta nejlepší. Prostě chladnost, odměřenost. Nedává na jeho žádné jako kdyby slabé stránky, jak se říká. Žádné ty city, náklonost nebo vřelost. No, co tady máme ještě dále? Jak k tomu vlastně se přišlo tak nějak? Kde se to tsundere vzalo? Tak samozřejmě všichni víte, že v anime obecně nebo v mangách máte jisté archetypy nebo typy postav, že jedna je nesmělá, jedna je drsná, jeden je strašně hezký, druhý je strašně ošklivý, ten je strašně úplně retardovaný a neschopný cokoliv, ale všichni ho milujou, tohle je king, tohle je hodný, tohle je zlý a tak dále a tak dále. Ono, taková tsundere postavy jako takové se samozřejmě jako většina věcí v Japonsku, anime komunitě, objevily nejdřív v klasických doujinshi a těch vlastně různých, no jsou to doujinshi, že ano. To jsou vlastně mangy, které si nějaký člověk sám vymyslel, sám udělal, sám vydal, sám prodal. A ono tehdy, jo, to se jako moc nemluvilo, jako jo, byly tady nějaké tsundere, yandere, vyšíci, vyšinka a tak dále. Ale co to vlastně opravdu spopularizovalo, bylo, že se jednou rozhodli, jo, někdo tady udělal maid kafe, jsou tam prostě roztomilé sleči, co bychom udělali? Tsundere kafe. Je strašně škoda, že jsem bohužel nestihl jaksi najít takové jedno krásné videjko, které, já mohu říct, jak musím popsat, se mi strašně líbilo, kdy byl takový pár mladíků, typu, že jim bylo, myslím, nějak kolem 21, 22, a ten jeden byl takový, jako, že přišel a chlape, chlape, hele, jo, tady jsou takovou fajn kavárnu, a to se bude fakt strašně líbí. A co to je? Hej, nebo, jo, vpůj, jo, fajn kavárnu, pojď, jo. Přišli, sedli, přišla ta jejich servírka s tím nějakým takhle meníčkem, přijde a... Co byste si dali? Kam? Nemáme! Dáte si limonádu!
a odešla. A ten, co se děje? A ten druhý jenom. Tady to máš. A to se má taková hrůza. Ten jako, co to viděl, tak ten se dočiče smál, ten druhý tam byl poporé, jako jo, co se tady budou hodně? A na konci vlastně ta servitka přišla a takový to, a jako, kvůli se vám to, a já se jako omlouvám, že jsem byl jako na vás tak strašně hrubá, že zase někdy přijdete mrk, mrk, mrk. On to v pohodě, já vás ještě tak, jo, tam je to příště. Chlapec odcházel s takovým tím jako, že what the hell? What? A ten jeho kamarád prostě jenom jo. A ono jako podivu, ono to mělo i úspěch, ti lidi tam fakt rádi chodili. Že ano. A další bod. Násilí jakožto projev náklonosti. Jako ano, já jsem taky tak trošičku sadomasochista, jo? Přiznávám se. Ono občas, když vás nějaká slečna se naštve a prostě vám jednu flákne přes ksich, tak ono to nepříjemné, taky to nemám rád, ale ještě se to nestalo, což se taky divím. Já už jsem zvyklý. Ne. Já už tak přidám já. Bíj mě, mlaď mě, prosím. Ne, sakra. Ono, při mě, když občas ty, jak to slyším, občas přijdou, oni jako se takový to... Tak ono to občas je jako jistý projev náklonosti. Ono záleží... Já mám být štěká. Pořádně. Ale... Projev náklonosti. Proč ne? I když v anime už to jaksi berou na poněkud vyšší level. Anime! Jak si vyjádřit svou náklonost, tak si k tomu občas bere i různé nástroje. Jezdecký bičík, obrovský olověný hromadluk, po případě třeba sportovní náčiní, nebo třeba i traktor nebo kamion. Trenéři to neumí řídit, ale mají to po ruce, až to nepoužijí. Tady jsem vybral takové krásné zobrazení, nevím, jak dobře to vidíte. Takové jakože mimické vyjádření toho cun cun a derede. První tři ohlásky, prostě více, první obrázek. No, ta chladná odměřenost typu, já jsem prostě cynik, já jsem na výši, mě je prostě všechno úplně jedno. Na druhé už je takové to jakože trochu podrážená, jakože řekl jsi něco špatně, nebo jsi mě urazil. Jsem na tebe prostě naštvaná, co se dovoluješ, já jsem tady tím. Ve třetí to už taková ta klasická, strašně roztomlá, ne podráženost, ale spíš asi fakt už ta uraženost. To je takový to prostě, co já bych se s tomu vůbec bavil a já jsem tady prostě na výši a ty seš nikdo. A tím tady vedle, to už je právě ta druhá část, která pár tak strašně zaujme. A to je ve chvíli třeba osoba si chvilku nedala pozor a třeba projevala jistý druh třeba náklonosti, popřípadě řekla tu epickou větu, kdy jakože no víš, já tě mám ráda, ale pak se uvědomila, že ona je vlastně žena, on je muž v pubertálním věku a že by to asi mohlo vyznít trošku špatně. Takže se velice roztomilým a pomataným způsobem snažím mu vysvětlit, že on nemyslela ráda jako rádo, takže jestli to jako to chápe, víš, že já tě mám jako ráda, ale jako ráda, jakože jako hokka, ne, takhle ne. A pak se jako začne takhle červenat a sama neví, sakra, takhle se to strašně zbabrala, ale bude jako ticho, ono to možná vyšumí. A tím, co uprostřed, to je právě přesně ten okamžik, kdy je strašně zaskočena, kdy třeba tohle myslím byla scéna, kdy právě, že hlavní protagonista, kluk v pubertálním věku, který je úplně vypatlaný, ale absolutně vypatlaný, jí řekl tu památnou větu, víš, já tě mám rád. A ona si uvědomila, že to je poprvé v životě, co jí opačné pohlaví řeklo, mám tě rád. Ona se jako zajítla, já mám na to odpovědět. Moment, přečtu si manuál. V manuálu to není. Co má sakra dělat? Pomoc Google. Google nenašel odpověď. Sakra, co mám dělat? Google má dovolenou. Tak nic, tak se budeme musíme a to snad přejde. No a to třetí, to už je takhle ten, to doznívání, kdy já už fakt nevím, co mě to řeklo. To je prostě ta chvilka, kdy Ledová královna opravdu pookřeje, roztaje a ukáže svou nádhernou roztomilou stránku. Což trvá přibližně tak minutu, dvě a vrátí se zpátky, já tě zapiju. Rozbiju ciferní, chlape. A je pravda, že tahle ta slečna, ta pro ránu nemusí daleko. Ta má pěst jak Chuck Norris. No
Ano, tady vidíte třeba takový ten klasický záběr, kdy to je prostě osoba, která je navíc, ta má šarm, eleganci, má jistou noblesitu, nebo jak bych to nazval. Ona je prostě prvotřídní materiál. Jo. Vím, na co myslíte, chlapi, taky si myslím. Ano, hráči, my si ho zábavu. Jo, no, pokaždé by mě porazil, ale to by to chvále, kde jsi? Tak, takové nějaké základní charakteristické znaky, je tvůdere. Co tam asi bude? To víte, Microsoft Office, to nebo pomalé. Takže, kladný, povýšený a panovační pohled. Ano, osoby, které velice rády většinou a taky velice často už kvůli tomu, že mají základní charakteristickou vlastnost, musí ukazovat, že oni jsou svým pohledem a svou mimikou, protože oni se nesnižují tomu, aby s někým mluvili, že ano, svou mimikou a obecně svým vystupováním musí dát najevo, že to jsou ty lepší. Oni jsou prostě nejlepší. Ty panovačné různé pohledy a vyjádření toho statusu jsou občas někdy opravdu velmi komické. A jeden z důvodů, protože já se mám strašně rád, že třeba nějaké anime a úplně jiné, že to třeba fantazist a nějaké třeba dobrodružné, popřípadě klasická školní harémovka, kdy se na absolutní non-stop zábavu bez začátku a konce a prostě jenom se bavte. Ale ty komické momenty při těchto těch pohledech jsou fakt úžasné. Druhý nejčastější tak. Násilí. Ano. Kdo třeba znáš anime Bokusatsu Tenchi? Bokusatsu Tenchi do Kuro-chan. Omlouvám se, jsem trošku nakladzený, tak správně. Trošku chrapím, možná budu trošku špatně vyslovat, omlouvám se. Tak to, co mě bylo hodně pár dostaně. Ano. Jak někomu vyjádřit, popřípadě jak opačnému pohlaví, se kterým většinou jistá daná hrdinka nemá žádnou interakci nebo zkušenosti vyjádřit, že ho má ráda. Co třeba mu napsat dopis? Ne, to vypadá divně. Co se mu to říct? Ne. Urazíme mu hlavu kovovou tyčí. Jo! To je skvělý nápad, jdem do toho. Proč ne? Je to tak originální. Přece, kdo bys to nenechal líbit? To musí být strašně super. Why not? Ano, představte si. Takhle všude slečnář. To to tam nevím za všechno. A je vyhalováno. Oni to asi velice často i užívají. Ano, mohla být aj ukážka. Co prosím? Mohla být aj ukážka. Chtěl jsem, ale nevím, z nějakého neznámého důvodu jsem nenašel dostatečně kvalitní materiál. Jako, já to mám na disku přímo to anime, ale než jsem se tomu dohrabal, do příště se ponaučím a dodám i nějaký videomateriál. Já jsem ji nedělal 20 minut předtím, já jsem jenom kontroloval, jestli je celá. Já mám totiž víc verzí. Zkusím jako, zopakovat verzi, mám tady nějakou toto. Víš jak, mám verzi pro děti do 10 let, do 18 let a pro mě. A pro vás samozřejmě, že ano. Další třeba takový zajímavý charakteristický znak je, že všimněte si, že třeba v tom anime, když máte třeba blondiaté charaktery, nebo třeba charaktery s růžovými vláskama, tak to jsou většinou takové ty charaktery, které jsou takové ty strašně roztomilé, jednoduché, vstřícné, když řeknu jedním slovem, vypatlané. Potřebovali nějakým aj takovým tím prvotním dojmem charakterizovat to tsundere. Nejčastěji to byly takzvané twin tails, takže máte dlouhé vlasy, někdy kratší, ale většinou opravdu dlouhé, dva takhle culíky, samozřejmě do stran, aby to jaksi charakterizovalo tu postavu. I když ono tak bylo dost na počátku, i když, no, dnešní době se taky jako dost, jako tohle pravidlo takže pořád dochovává, i když, jak potom za chvilku ukážu, není to tak úplně 100% pravidlo, které musí vždycky platit. Ale je pravda, že když máte nějaký obrázek, je tam čtyři sleční a víte tam nějakou sleču, která má twin taily, a tváří se tak poněkud jízlivě, tak je vám úžasné. Jo, to je ona. Ta ho bude mučit. To bude tsundere. Už se těšíme. Čtvrtý bod. Pokud ta osoba v tom anime, nebo počas nějaké mangy, projeví jisté dobrosrdečné srdce, navíc, ano, je to tsundere. Pokud ho prostě jenom mlátí a furt zhazuje, je to prostě jenom sadistka. Nic víc. Vlastně, to je jenom jak moc je cum cum, to dere, tam musí být taky. Musí být něžná, přece jen bude to asi poprvé.
Když se... ano, Taiga. Kdy přece jen budem osamotělým chlapcem a... Taková škoda, já už některé věci jsem zapomněl. Klanat, epizoda z Kyo, kdy se omylem nechají zavřít v nářadovně. To je tak nádherná scéna. Dodám. Pátý bod. Zetají Reuky. Kdo z vás ví, co to je ruku nahoru? Tak vás moc není, dobře, tak já to teda upřesím. Miláčku, nechceš jít tady nám zapozovat? Můžu poprosit o trošku světla? Takže, zetají Reuky je v podstatě takové další označení druhu módy, když to řeknu velice, velice jednoduše. A jde o to, že daná slečna, mimochodem v tomhle případě, mají úžasná přítelky, za to skryty, prosím. Si na sebe vezme, no, tři módní doplňky. Řekněme tomu tři módní doplňky, v jistém poměru a pořadí. A to, že si vezme nadkolenky, sukni, která je adekvátně dlouhá, ne žádné minisukně, ne takové kusy cáru, které když ženská vytáhne, je, to je pěkná čelenka, to je sukně. Tohle to říkáš sukně? Jako, na doma v soukromí chápu, jo, já se těžko zahudou, ty se ještě chodit po venku. To tady říkáš, že je vztah, bez komentáře. Ten třetí módní doplněk, který tomu patří, je tento nádherný světlý proužek kůže, jenže mezi tím. A musel být ten správný poměr. 4, 1, 2 a půl. 4 díly kolenky, 2 a půl dlouhá je sukně a jeden dílek je tady ten nádherný světlý proužek úžasné kůže. Ono sice je pravda, že v anime skoro každá ta postava, protože nejčastěji je to na škole, nosí přece nějaké sukně, nějaké ty nadkolenky nebo podkolenky a má tu školní uniformu, ale když si vezmete třeba i nějaké dobrodružnější anime, kde se třeba některé ty scény odehrávají, řekněme, o prázdninách, v zámoří, nebo já nevím někde, kde prostě ty postavy už mají, řekněme, civilní oblečení, tak Tsundere si někde vezme rifle. Ne. Ona si vezme ty nadkolenky. Vždycky. I kdyby bylo 30 pod nulou, i kdyby padaly trakáře. Tak prostě vždycky bude mít ty nadkolenky s tou sukní. Prostě vždycky. Ona se tam nikdy nezdá. Zatímco ostatní charaktery budou mít kožichy, budou mít protiradiační skafandry, budou mít třeba já nevím co. Ale Tsundere si vždycky vezme to, ty ruky. To je třeba jedna z pravidel, které se dodržuje dnes absolutně pokaždé. Teda pokud se nejde o zombie apokalypsu a lítají tam úplně nahé, že? To nebylo jako na High School of the Dead. Jasné. Ne, jak bych mohl, jo. A jeden třeba z dalších velice častých charakteristických znaků je, že oni mají v jistých situacích opravdu úžasnou roztomilčkou neohrabanost. Ano, tsundere jsou osoby, jež jsou opravdu ve všech směrech považovány za dokonalé osoby. Jsou skvělé ve sportu, v učení, dokážou doma jenom s pomocí šlehačky a třeba izolepy udělat atomovou bombu. Jako to není žádný problém, oni to jsou schopné. Ale ve chvíli, kdy mají vykonat tu správnou věc ve správnou chvíli, tak to prostě zmrští. A to většinou takovým fakt krásným způsobem, že na sledujících 5 minut jenom pauznete, jdete do koupelny, tam si opláchnete obličej, protože slzíte, jdete si na záchod, protože máte křeče, jak se smějete, pak se vrátíte zpátky a můžete pokračovat. Horší, když tohle to museli dělat asi 3-4 během těch 20 minut, kdy to anime jako zkoukáte. Pak třeba i někteří si říkali, co tam skrém dělá? Že musí často na záchod. A furt se umývá ruce. A, chápem. To není tak, jak to vypadá. Už mě, či letí ptáček? To není ptáček. Tady jsem vybral 6 takových asi podle mě stále nejznámějších a nejzákladnějších představitelů pojmu tsundere. A to máte Suzumi Haruhi z anime Suzumi a Haruhi no Jutsu, které je z roku 2004, jestli se nemýlím. Myslím, že je to 2004, že? Kdo ho třeba zná, ruku nahoru? No, je vás tady celkem dost.
ale co mám s tebou hrát? Prostě máte tady slečnu, která vám přijat tu střední školu, všichni se tam tak jako objeví a jsou jakože v tom kolektivu takový nový a nesmělí, tak se představují a tohle, říkají si fajn, budeme kamarádi. A nás tak jako postaví a řekne, tak jo lidi, jsou mezi váma nějací čestovatelé v čase, espeři nebo mimozemštění? Ne, tak nezájem, vy mě sáte ani pochodíky, sama se nebavím. A všichni jako, what the hell? Já myslím, že na tu školu chodí lidi ze základní školy, ne z psychiatrických léčeben, jako. Ale se prostě rozhodne, s tím asi nemám co říct. Až teda nakonec jistý hlavní protagonista udělá tu největší chybu a osloví. A od té doby si můžeme užít opravdu non-stop šikanování hlavního hrdiny a opravdu velmi vtipné momenty v klasickém školním životě, kdy ho máte opravdu plný mimozemštěnů, cestovatů v čase a esperů. To Sakari, ano, můj asi nejoblíbenější zástupce, protože za celou dobu mých 5 plus 10 plus 2, 17 let, co jako sleduju anime, a tak nějak se o to zajímám, to Sakarin, moment, je, tak krásný obrázek. To jsem nikdy nevěděl, že bych tam mal. To je fan art. To má od Ačera. Ne, moje ne. A ten to udělal, tak me gusta. Ten prostě ví, co chceme. Tak to Saka je podle mě opravdu fakt asi ten nejcharakterističnější zástupce všech tsundere vůbec. Ona je prostě tsundere od hlavy až k patě. Každá buňka v jejím těle prostě řve tsundere. Podle mě fakt neexistuje jiný vhodnější kandidát, když se řekne slovo tsundere, kterou první postavičku si prostě vybavím. Pro mě je to Saka. Ne, to Saka. Možná bych mohl založit vlastní kult. A počkejte, to mám. Ano, další taková celkem známá, a ne tak úplně stará postavička je Kyo Fujibayashi ze seriálu Klana. Tohle je už takové trošku umírněnější verze tsundere, ale takové je to, takový ten klasický gag, které ty tsundere většinou bývají, je, ona má mladší sestřičku, která je taková strašně hodně nesmělá, taková trochu zakřiknutá, která se velmi snadno, řekněme, může rozbrečet, nebo vypadá, že se brzy rozbrečí, což starší sestřička, nevím, jak to dělá, ona má asi, nevím, GPS-ku, sonar, radar, mikrovlny a kamery na každém rohu, ale ve chvíli, co třeba vypadá, že jí mladší sestřička je v jakési nesnáze nebo někdo jí ubližuje, tak v té chvíli, neznámo odkud, přiletí asi takhle tlustá, takhle velká kniha, jenže je vrhnutá nad hozem, který by se mohli naučit lektři profesionální baseballisti a udeří hlavního hrdinu přímo mezi oči. Musí zvuk. Děláte to špatně. Ale bolí to. Přiletí, ona dojde a ve chvíli se postaví vám jasné, že cokoliv, co řeknete, nejenže může, ale bude použít proti vám. A bude to bolet. Samozřejmě tak jako většina tsundere je samozřejmě tak nějak tajně zanovaná do hlavního hrdiny. A samozřejmě to nevíde. Ale z ní může být. Ve vzdávno, ale jí to třeba vyjde. Vyšlo. Tak. Asuka. Kdo by neznal naši zlatou německou tsundere? Asuka ze anime... Ano, aspoň někdo tady zná. Neo Genesis Evangelion. Je taky takovou velkou, celkem silnou ikonou anime a vůbec v tsundere. Protože zatímco je v anime velice standardní, že všechny ty postavičky mají zelenou barvu vlasů, růžovou barvu vlasů, nějakou barvu, která to prostě nebyla vymyšlená, po případě barvu, jejíž odstín není možné v lidských silách nějakým způsobem namíchat, tak ona jakožto tsundere, jakožto silný charakter, jenže měla mít na hlavě jakousi barvu duhy nebo podniku, nebo já nevím čeho všeho, má obyčejnou základní zelenou barvu. Barvu, kterou najdete mezi normálními smrtelníky. To byla taková celkem dost novinka v anime. Proti většinou ano, buď to bylo růžové, nebo to bylo extra černé, tak černé, jako je samotná černá noc.
ale ona má světlou barvu, má i zrzavou. A samozřejmě je to Němka, takže má takový ten tvrdý, rázný přístup k věci. Jo. A nosí takový opravdu sexy přilehavý latexový oblečík. Co víc je nám přát? Mluvíč, kde jsi? Jo. Yes. A nevstárne. Ano, a nevstárne. Každý má ten čerstvou. Mnoho chlapů má doma takový obrovský wall scroll, ať už na stropě nebo na zdi, kde má ten svůj suit a dělá tam takové zajímavé polohy, že ano. S rukama někdy nahoře, někdy dole. Shana. Anime Shakugan no Shana. Shana společně třeba s Luizou, zvanou Zero, z anime Zero no Tsukaima, jsou ještě společně s Taigou z seriálu Toradora, takové silné trio, inč taky dost charakterizuje posledních, já bych řekl, že asi 10 let zpátky, tak nějak půl minut, tak vezmeme v potazu to éru. Tak tyhle ty tři postavy mají společné takové velmi silné charakteristické vlastnosti, které se teďka, no, nebo spíš za těch posledních 10 let se tak trošičku uchytily, a to, že jsou malé, jsou velmi ploché, takže opravdu startují na jakoukoliv narážku, na jejich výšku nebo jejich poněkud vyvinutost. Takže oni jsou opravdu velmi násilné a velmi cun-cun. Je málo kdy dere-dere. A já jsem je... O, dobře, k tomu se ještě dostaneme. To je menší rozebrání samotných charakterů, co tady připravil. Suzumi a Haruhi. Takže já, jak jsem řekl, přijde do školy a já se bavím jenom s naprostýma geekama, ne s geekama. S vetřelci, cestovateli v čase a ještě můžete nějakými espery. Takže pokud máte psorické schopnosti, přijďte se k nám. We need you. Nikdo. Tak se založíme vlastní školní klub. To nikdo nepovolí, ale ejhle, nějakým záhadným způsobem povolil. Takže ona se do klubu fakt naverbuje. Mimozemšťana, nějakého espera s nadpřirozenými schopnostmi, psionickými a cestovatelku v čase. A ani o jednom z nich neví, co se opravdu zač. Voila, máte krásnou zápletu. Proč ne? Budeme dělat každodenní věci, jako třeba hledat kruhy v obodí a snažit se zničit, teda chtěla jsem říct, zachránit si. No je. A do toho budeme šikanovat hlavního hrdinu. Proč ne? Je to cynik, on to zvládne. Pár obrázků přímo z anime. Ano, samozřejmě se sama nazve největším bossem. Mimochodem, ten bílý nápis na té černé hranu znamená Big Boss. Teda pokud nezměnila hranu. Nazve se samozvaným vládcem, tyraniem všech a všichni to radši žerou, protože to je osoba, jenž má opravdu téměř schopnosti Boha, ale než se zamane, tak by mohla všechny vysloveně poslat do byčných hlavy. Takže jim radši budem všechno zovat do ruky. Oh je, proč ne? Zraňa musí být. Ano, samozřejmě se vezmeme nějakou roztomilou holivku, co má vyšší prsa než my, a budeme ji navlíkat do roztomilých obličků. Proč ne? Ale já třeba osobně jsem se při tomto anime opravdu hodně bavil. Bylo to takové dosti odpočinkové, velice nezvyklé anime. Hlavně jedna taková úžasná věc, která se na tom strašně líbilo. Co se třeba mnoha Evropanům ušlo, že v originále, ono se později tohle dostalo i do Evropy, v originále v Japonsku, když vysílali ty díly, tak oni je vysílali na přeskáčku. Takže první díl byl 10., druhý díl byl 4., třetí díl byl 1. a další díl byl třeba 12. a tak na přeskáčku. Takže se tak koukali a říkali, what the hell. Nechápali, co se děje. Co do Evropy, když to přišlo, tak to tady jako rovno zase 1 až 12 nebo by to měl nějaký epizod. To se nepamatuju. A to byla další z aspektů, proč jsem si ten seriál fakt užíval. Kdo to ještě neviděli, opravdu můžu vřele doporučit. Má to v podstatě dvě série a jeden velký film. Co prosím? Anime. Suzumiya Haruhi no Jutsu v originále. A nebo do angličtiny jako, že je The Melancholy of Haruhi Suzumiya. Ono, hele, napiš Haruhi. Takže Google je schopný. Haruhi musí znát každý. To je prostě opravdu ikona. To je prostě fakt bohyně. No a ohledek toho směre. Však vy na to přijdete sami. Jsou to opravdu nádherné geky občas. A ačkoliv třeba během prvních dvou sérií si budete říkat, že některé věci vám připadají vrtffff, tak po zhlédnutí potom až na konci doporučuji, až na konci, poté co sledujete film, vám to všechno dojde a zjistíte, ono to sebe fakt zapadá. Ono to fakt má nápad, fakt to vypadá dobře. Je to super.
Existuje na internetu je spoustu nádherných různých fanartů a třeba nějakých myšlenek a takových různých třeba storek o tom, co a jak a kdyby a tohle. Lidi si to dělají úžasnou legraci, vřele doporučuji. Kolik máme času? Já jsem nakonec takové malé videjko, jestli byste chtěli pustit, máte zájem? Jasné! Poté přišlo i pokračování Fate Zero, odezle dříve. Doporučuji.
Jasné. Že já doporučuji slednout klasický Fate Stay Night, což celkem samo strávíte. Takové to klasické pohádkové stvárnění dobra a zla. Pak se je Fate Zero, já to všechno smetou a syrově vám to prostě naservují tak, jako má být. Tady to Saka vlastně hraje klasickou studentku na střední škole, teda aspoň se všichni myslí, že to klasická studentka na střední škole. Ona je ta nejlepší, nejhezčí, nejtalentovanější, the best of best na celé škole, idol celé školy. Co ale nikdo neví, že ona je zároveň mágem. Ne čarodějnici jako takovou, ale definice jako mák. Má jisté nadpřirozené schopnosti, které může ovládat díky maně, a ochraňuje vlastně tak nějak to město, ve kterém jakože bydlí, respektive celá její jakože rodina v první linie dostala jakože zprávu nad daným městem. No a krom toho, že se v tom městě potom začnou dít jisté věci a tak dále, to teďka tady nebudu zabírat, tak ona je možná jedna z hlavních protagonistek, společně ještě s hlavním hrdinou, Emio Shiro, který je strašně patlaný. Oni mají s tím takový krásný vztah. On je takový ten klasický vypatlanec, který si myslí, že láska a dobro zvítězí nad lží a nenávistí. Potom se jedně Archera. Který mu řekne, bude nebo. Ano. Tak ona se mu snaží spolu svůj do hlavy, že takhle to nefunguje. No a mají spolu pro úžasné scény. Jestli pak tady mám... Ano, velmi často na něho kouká takhle s tím, jakože chlapče, seš si jist? To mi připomíná takový jeden krásný demotivátor, kdy ve chvíli, kdy žena řekne, co prosím, vám nedává najevo, že neslyšela, ale dává tu možnost odpovědět znovu a to takhle správně. on je fakt úžasný, tak úžasný cynik, ale fakt úžasný. Já ji prostě fakt miluji, já ji prostě žeru, protože to je fakt sundere, jak se patří. Ona je zlá, zlý manipulativní prevíc, stejně jako Dr. House, ale tedy má svoje roztomilé stránky a vždycky dokáže, ona není tak úplně zlá, jak by měla být. Ona je jenom zlá, protože může a že chce. A je to opravdu úplně... chvilkami nebezpečné, protože našla tuhle tu osobu, končí většinou smrtí, a to doslova do písmene. Víš, jistá scéna, kdy hlavní hrdina jenž dostal nakázáno, aby se sám nepohyboval, řekněme po škole, po zavědací době, jde po hlavní hale úplně sám, nikde ani noha, potká to Saku, tak postaví a řekne, jsi fakt idiot, že jo? Já něčeho, to jako, jak se máš, nezajde na pěkně, tak dále, si vyrne rukáva, aby tě zabít, chlapečku. Cože, to se myslíš, začne po něm střelit magické kulky. Co se děje? In your face. Tato holka se ničím nebere servitky, ale samozřejmě poté, co hlavní hrdina jí potom jakože zachrání život, tak ona tak jako trochu jako poměkne a řekne si, tak no, dobře, tak já tě teda nezabiju, tak jako zatím může být jako partneři, alianci. A jako budu na tebe jakože hodná a nezabiju tě, jenom tě zmrzačím. Bereš? Ano, paní. Radši ano. Našla tuhle osobu, nic není na to zahrávat. Jsem tady jak vyšitá. To má takové krátké vtipné videjko. Není moc dobré kvalitě, co se omlouvám. Osaka pro nás servuje Shira s tím, že ho fakt normálně natvrdo chce zabít, seskočí z vyššího patra po tom schodišti, hlavní hrdina dopadne s tím, že jako se otřepe, skočí ona s tím, že ta sutěň tak trošičku nadskočí, ona si tak chytne, dopadne, celá se otřepe a řekne mu, ty idiote, měl jsi mě chytit.
Ne, to je slušnost. A on jenom na to, víš, to jako, ono když takhle skočíš, tak se ti, jako ta sobě trochu nadzvedne, je to nebezpečné, tak kolik se nedělá. A ona je, co si pomyslí, já tě zapiju. Já tě hodně zapiju. Ano, a nyní silná trojka. Šana, Luisa a Tlajka. Proč? Proč se mi nazval silná trojka, ale skryté tsundere? Tam jde o to, že zatím jste taková Tosaka nebo Asuka. Vysloveně přijdou první, řekněme, pět epizod, hlavního hrdinu šikanují. Tak potom se něco stane, oni zatím jako, že přijdou a řeknou jako třeba jako promiň, nebo třeba jako já tě mám celkem ráda a takové. Zatím se tyto tři osoby, ne, ty, pokaždé, když se hlavní hrdina střetne s těmato postavama, tak jsou šikanování, mlácení, šikanování, téměř zabití, zmrzačení a tak dále. A jiná chvilka, kdy oni projeví své jakési láskyplné emoce vůči těmto osobám, je většinou v soukromí. Vždycky je to v soukromí. Co už mi třeba strašně, ale strašně prudilo právě u Šany, kdy ve chvíli, kdy přijde za hlavním hrdinou, tak on se řekne, ty uděláš tohle, proč? Protože jsem řekla. A proč? Protože jsem řekla. A basta. Přijde druhá slečna, ahoj, můžu s tebou někam jít? Ona, ne, proč? Protože jsem řekla. Potom se jakože rozejdou, ona jde někam něco hledat, hlavní hrdina jde domů, a ona si tak stojí a říká, paka, on jenom můj, já ho mám asi jenom můj. Tak mu to řekni, jsi blbý? Já mu to říct nemůžu. Pak ho potká a první věc, co udělá, plesk. Tady máš facku, za co? Jen tak jsem chtělo. Ano, jen tak se mi prostě chtělo. Ty nás mouchu na obličej. Je, promiň. Ano, máš na hlavě komára, počkej, vítáme obrovskou ocelovou tyč s obrovskými ostny. Komár na svém obličeji, to je chrš. Proč ne? Jako, to je taková zajímavá trojka, ve své době je strašně, strašně populární. Mnoho lidí je zná. Ano, tady máte naši tajgu, je opravdu prťavá. A ačkoliv je velmi malá, má sílu jako tygr. Což se mohl přesvědčit i hlavní hrdina v seriálu. Co je malé, to je milé, ale může to mít opravdu pěstí z oceli. Ano, tady máte Šanu a Luisu. Proč nášvat Šanu? Ovládá jakési síly ohně a má obrovskou, velmi ostrou katanu. Proč nášvat Luisu? Je úplně jedno, že je neschopná, ale jedno kouzlo umí perfektně. Explode. A mimochodem, má takový krásný jezdecký bičík a fakt to jsem bolí. Což tady mám pár takových ukázek. To bylo perfektní. To byla myslím zrovna ta scéna, kdy tím ukázkem myslím, že když nahledu do jakože... Do lidského mozku a ne myšlení. Ano, do představ myšlení toho druhého, tak věděl na co myslí. On se teda představoval jisté slečny v jistých choulostivých kostýmcích. Což ona, I will kill you. Yes! Láska bolí! To by byla krásná scéna, kdy jedna z postav Zernou Cukaj má otevřela dveře a máme důležité, aha, chápu, nebudu vás zrušit. Ne, ale fakt, to se všechno důležité, nebudu se nechat na později. To scéna hovorí to všechno. Právám, že ho ano, já bych řekl, že ten kluk to asi neužívá tak moc jako Luisa. Ano. Taková otázka, proč vlastně ty tsundere mají i v dnešní době svoje místo na vlastně výsluní v té komunitě? Čím to vlastně je, že tsundere jakožto následnické holky jsou pořád tak strašně oblíbené? No, když se tak vezmete, tak na počátku jsou mi takové ty klasické postavy typu jsem malá, jsem roztomilá, jsem negramotná, ale strašně roztomilá, neschopná se zavázat boty, ale jsem roztomilá a strašně pěkná. Tak jako ano, ono to pěknučké, je to taková Barbie v životní velikosti a určitě jste si nad tím představili různé prasárny a tak dále, ale upřímně, to je ty přesazené holčičky a la princezničky, jako starat se o to, to je za trest. Vím, o čem mluvím, já jsem vztah se to takovou slečnou. Není tak super, jak si myslíte, fakt že ne. Takže to chtělo něco víc, jak bych to řekl, reálnějšího. Něco, co když si člověk představoval, takže by to mohlo potkat. Jako ano, když třeba řekněme někdo nezasvěcený, jakože třeba
mne v práci je takovýto, hele, koukej, jo, tady je moje kamarádka, party, krátké tričko, takhle pivo a dělá tohle. No, to musí být strašně fajn kamarádka, když jste uprostřed nějaké diskoteky, kde 200 lidí polévá pivem a ukazuje svoje prsta na veřejnosti a je opilá a je veselá s tím a i s ní. Počkej, i s ní, ona, on, to je jedno, pes, kočka, kuda. OK, já to chlapi neberu, a to veselé kamarádky. A pak přijdu já a řeknu, víte, já mám takové kamarádky tady třeba. A nebo třeba kamarádky, co vypadají jako některé postavičky z anime. A pak ukážu fotky, kdy na to ona se nemají ještě méně než ty postavičky v anime. Je to takové tupatěvičky, já jsem fitole. Tak všichni jenom, wow, co to je? To vypadá zajímavě, to chci zjistit. A pak mám třeba takovou zkreslenou představu, že ty cosplayerky jsou opravdu takové, jak se prezentují v těch cosplayích. Což není pravda. A pak kosa narazí na kámo, no. Přece člověk, nebo obecně, řekněme v tomhle případě muž, chce ženu, která má charakter, která má vlastní názor, která se prostě umí dupnout a není úplně bezmocná ve chvíli, kdy jí položíte boty místo pravá, levá. Dokážu dělat tohle a nazout si a nestojí tam a říká, panika, co mám dělat? Takže sundere jsou v podstatě takový ten typ člověka, který můžete reálně potkat v životě. A to je přece to, oč jde. Je to prostě osoba, která dokáže existovat, má svůj názor, má dobrý charakter a je s ní sranda. Je občas strašně milá, hodná, sympatická a vřelá a občas je to prostě, jak říká internet, annoying bitch. A to je super. Další věc je, že zatímco ty roztomilé holčičky a lolitky a nevím co všechno, byly si strašně super a oblíbené, tak když tak vezmete opravdové dívky nebo ženy se s takovou postavičkou nemůžou zatožit. Je sice fajn to cosplay a tak dále, ale upřímně, která se všem si chtěla chovat jako nějaká Luisa, nějaká malá, povýšená, vypatlaná slečna. Takové jakože, takové lidi v dnešní společnosti lidi nemají rádi, aspoň ti obyčejní a normální společnost. Ale takové tsundere, jako třeba v mé minulé práci taky bylo pár slečen a stačilo mi s nima strávit 2 dny a mi bylo jasné, že byly absolutní tsundere. A já jsem věděl úplně přesně, jak s nima komunikovat. Všichni ostatní se jich báli a já jsem přišel a to bylo takové krásné, přišli do práce. Ty budeš dělat tohle, ty budeš dělat tohle, ty budeš dělat tohle, ahoj Jiříku, jak se máš? A všichni takový to, seš tady ty jenom šestý kamarád? Ne. Omyl, já vím, jak s ní jednat. Zatímco ostatní za touto osobou, tou šéfkou chodili s tím, že no víte, paní šéfová, my bychom jako třeba, jestli vám to třeba fakt nevadilo, jestli máte čas, tak bychom potřebovali. Já jsem šel, ty vole, do piče Ivo, prosím tě, my tam potřebujeme materiál. Jo, jasně. A kurva hned. Jo, dobře. Tak jo, zařídíme, za 10 minut, jo, dobře, máme ještě práci, za 10 minut, OK. Jiříku, ty jsi Bůh. Ne, já jsem tady. To je o 2-3 víc než Bůh. Ale já jsem byl standard. Tak. A. Je, už se pomaličku blížíme k konci. Moment. Jo. Takže. Co jsem tam ještě dodat a co jsem tam zapomněl dát, je moje oblíbenou reklamu. Ale mám založený, nebo respektive já sám jsem si přezaložil vlastní stránky na Facebooku, které můžete si vygooglit jako Zdenyho fan klub, s tím, že to není fan, jakožto fanoušek, ale fan jakožto zábava, kde můžete klidně mi tam napsat jakýkoliv, pokud možno, kreativní koment. Je sice strašně fajn, že lidi tam píšou, jsi skvělý, jsi úžasný, skvělá přednáška a tak dále. Ale pokud budete mít nějakou kritiku, nějakou připomínku, nějaký návrh, cokoliv, budu velice rád, když mi to napíšete. Popřípadě mám v plánu tam ve blízké budoucnosti, když to už poslední 3 týdny slibuje, že se to tomu nedostal, bohužel, omlouvám se. Mám v plánu tam prostě dodávat různé materiály, přednášek, ať už odkazy, odkud mám HMVčka, odkud třeba stavu obrázky, popřípadě jaké přednášky chystám, na který kon festival chystám, jaké přednášky, třeba kde přijedu. Protože lidi mě velmi často spamují moji osobní schránku na e-mailu nebo osobní
Facebook profil s tím, jakože zeny, kdy dojedeš tam a tam na ten kon, nebo jaké budou mít přednášky. Ono odpovídat 200 lidem pořád jedno a to samé je velice unavné. Takže pokud budete mít cokoliv, co byste mi chtěli sdělit, říct si, klidně i se mnou něco probrat, zeptat se, nebo se mnou zavést jakoukoliv diskuzi, popřípadě někam pozvat kvůli něčemu, nebo mě poslat do míst, kde slunce nesvítí. Klidně můžete, já se tomu nebráním. Já budu jenom rád. A to by bylo asi tak nějak pro dnešek vše. Jsem strašně rád, že jste tady přišli takovém počtu a doufám, že jste se aspoň trošku bavili a odnesli si aspoň nějaké ty informace, které vás mám. Vám děkuji a nashledanou.